Na světě je 5 miliard lidí a 149 z toho je mrtvých, ty kráso. Francie postavila nějakou tu stanici pro ty nemocný a USA zakázal letiště. Ty kráso, podívejte se na to. To je neuvěřitelný tohle. Co moje bakterie zvládá. To je prostě červený celý svět. Ne. Severní Afrika. Severní Afrika. Ne. Severní Afrika, ne. Ne. Severní Afrika normálně. Ty kráso. Není možný, oni... Severní Afrika vynalezla lék, to si děláte srandu. To je fakt hodně špatný. Ale začínají umírat lidi, 43 000, 50 000. 100 000 lidí mrtvých máme jasných. Yes. Jak chci dosáhnout 1 milion lidí mrtvých? Tady umírají. V USA to všechno umírá, pozor. Ty kráso. To je fakt neuvěřitelný. Co se tady děje? Ty kráso. Do větru to dám normálně. Já potřebuji, aby oni na to nepřišli, na ten lék. 69 milionů lidí mrtvých. To si děláte srandu. 31 milionů lidí ještě není nakažených. 98% lidí je nakažených. Procento nenakažených a procento mrtvých. Neuvěřitelný. 353 dní do 11.4. Já prostě musím zabít všechny do 11.4.2019. To je přesně za rok. Jinak oni na tu látku přijdou. A to je fakt hodně špatný. Ty kráso. Nevypadá to s náma vůbec dobře, protože máme rok na to, aby jsem to celý zastavil. A už máme 25%. Není možný. No ale co je pozitivní? Ježmarja. Co je pozitivní je to, že už máme 500 milionů. Já chci dát miliardu lidí mrtvých. A tady zrovna mají tu medicínu proti tomu. Oni začnou ty lidi léčit. Oni začnou ty lidi léčit a to se mi absolutně nelíbí. Ty kráso. Čína začíná odbourávat nemoc, jestli jsem to pochopil dobře, anebo začíná umírat. To jsem toho teda pochopil. A já chci tady tohle upgradenout. Tyjo, máme 2
miliardy lidí mrtvých na světě. A kde to je? Tady, ty kráso, taky. A oni už se blíží k 40%. A já pořád prostě nemám na tom světě ty lidi mrtví. Já prostě těch 7 miliard nedávám. Já prostě mám 2. A já... Jako já nevím, jestli máme čas nebo ne, no. Jelikož to jde strašně pomalu. Jde to hrozně pomalu. Teď je tady jedna otázka. Dokážeme zabít svět? Ano nebo ne? Rusko začíná být celý mrtvý. Čína taky jde hodně dolů. Amerika, Kanada. To není možný, co se tady děje, ale prostě tady Asie a Jižní Amerika, to jsou prostě státy, od kterých bych to úplně nejmíň čekal. Prostě vynalezli lék a už se na tom prostě pracuje. Tady už je 50% a tady vidíte, že už letí do Austrálie dokonce letadlo s lékařema. Jo, to není možný. Opravdu neuvěřitelný. Jasně, já to musím sbírat, aby se to nerozmnožovalo. Aha, já to tady celou dobu nezbírám. Pane bože, co jsem to udělal? 4 miliardy. Jsme 3 miliardy od zabití světa. Máme na to 8 měsíců. Aby jsme dokázali zabít celý svět. Pryč, žádná infekce nebude. Teda infekce. Infekce bude, ale lék na ní nebude. Tak, tohle se tady pěkně přidáme. To stojí 35, na to si musím našetřit. Na to si fakt musím našetřit. To jestli to stojí 35, tak to musí být něco fakt hodně dobrýho. Máme 5 miliard. 5 miliard, dámy a pánové. 7 měsíců máme 5 miliard. To bychom mohli dát. Mohli, ale nemuseli. Je pořád stejný ten datum. 20.10.2019. Ten datum se posouvá. Teď to zadržuju. Ten datum se posouvá, ale počet lidí, kteří umírají, teď trošku klesl. Teď je úplně to největší napětí. Zvládnu to nebo ne? Schválně zkuste psát do komentářů, jestli si myslíte, že to zvládnu ještě předtím, než to dokoukáte. Ty kráso, 60%. 6 miliard. Právě teď. 1 miliarda lidí, 61%. 14%, žádný zdravý člověk. Nemáme zdravýho člověka. Lidi jsou nezdraví, všichni. Jo, máme 39, tak já si koupím tohle. A teď pojď nahoru. Miliarda lidí nám chybí. Miliarda. Máme na to 1 rok. To si myslím, že bychom fakt mohli zvládnout. Ty kráso. Nukleární exploze v Itálii. To se hodí. Lidi umřeli asi nějaký, ne? Tady se podívejte, jak je to prostě černý. 0,5 miliardy lidí právě teď. Ne. Tak až teď? Ne, tak až teď. 0,5 miliardy lidí. Pojď. V Číně ještě 6 milionů a budou prostě absolutně v háji. Je už tady někde prostě celý stát mrtvej? Asi ne, co? A v Číně jsme začali, tam už jenom 2 miliony, tak chci vidět, jak budou prostě všichni mrtví, ne?
Ty kráso, pojď. $300 milionů. Jsem na tom strašně špatně z DNA. A teďka bude mrtvá Čína, sledujte to. Mrtvá Čína, 300. 200. 100. 80. 60. 50. 35. 23. 2. Čína dole. Čína je momentálně dole. Dámy a pánové, 1 000 000. Teď je to 1 000 000. Ještě trošku. 1 900 000. Pojď. 852 000. 821 000. 700 000. 700 000. Právě teď. Nikolovina destroyed humanity. Ničí lidstvo. 500 000 lidí na světě. Neuvěřitelný. $300 000 lidí na světě. Pojď. 193 000 lidí na světě. Neuvěřitelný. 100 000 lidí na světě. 90. 80. 70. 60. 50. Tyjo. Teď to nějako neklesá. Už je to strašně pomalu, to klesá. Ale lidi opravdu umírají. 39 000. Neuvěřitelný. Já jsem fakt tak strašně blízko k tomu konci. K tomu, abych na poprvé tu hru dohrál. Sice na easy obtížnost, ale to se nepočítá. Jelikož to hraju poprvé v životě. Jenom jako vím, co se tady má dělat. Ale jako nevím jak. Jako vím, že se tady má upgradeovat ta infekce nebo co. A prostě, že musím zabít celý svět, ale já o tom fakt nic jiného nevím. Pět 000 lidí, 4 000. 3 000. To tak strašně pomalu klesá. 2 000 lidí na světě. 1000 lidí na světě. Teď 1000 lidí na světě. 800. Neuvěřitelný. 700. 600. 500. 400. 300. 200. 100. 100 lidí na světě. Teď už to musí vyjít. 80, 57, 55, 26, 8, 0. Dohrali jsme hru. Victory, Nikola Sufeklity, eliminated all life on Earth. Neuvěřitelný. Doufám, že se vám videjko líbilo. Pokud ano, nezapomeňte dát like, nezapomeňte dát odběr, nezapomeňte video sdílet. Já se na vás budu těšit někdy příště. Mějte se pěkně a ahoj!